Ahoj, tady Honza. Čau, tady Radek. Vítáme tě u podcastu Magie života, kde se bavíme o tématech, jako jsou zdraví a výživa, cvičení a pohyb, osobní rozvoj a mindset. Informace, které se tu dozvíš, tě můžou inspirovat k lepšímu a kvalitnějšímu prožívání tvého života. Budeme rádi za jakékoliv sdílení tohoto podcastu na sociálních sítích. A kontakty na nás, naše akce, blog, články, online kurzy a tak dále najdete na stránkách www.magie-života.cz. Tak jo, užijte si poslech a jdeme na to! Takže čověc lidi, tady Radek, vítáme vás u dalšího podcastu. Čau, tady Honza. Budeme se dneska bavit o aktuální situaci. Chtěli jsme udělat trošku jiný podcast, protože si myslíme, že důležitý v dnešní době sdílet nějaké informace, které můžou někomu třeba pomoct, protože ta situace, co teďka je, může být pro někoho dost třeba i stresující. Bavíme se vlastně o nějakým covidu, který tady už je s náma od jara. A my jsme vás chtěli nějakým způsobem inspirovat, motivovat, trochu vás nabudit k tomu, že všechno nemusí být tak černý, jak vypadá. A mohli bychom to teda tímhle témátkem celý provázet a bavit se o tom, o těch našich myšlenkách, co si o tom myslíme a tak dále. Takže když se tě zeptám, jak vnímáš tuhle situaci, Honzo, tak co bys k tomu řekl? Tak za mě, já popravdě si úplně jakoby nevšímám ty situace, protože vím, jak působí tyhle ty informace na naší mysl. Takže vím, že hodně se to, že ty informace, co probíhají v médiích, co jsou nám tady vtlačovány do hlav a tak, takže to hodně ovlivňuje nás, naše myšlení, tím pádem i chování našeho těla, ovlivňuje to naši imunitu a tak dál. Takže jako z mého hlediska já si toho nevšímám a vesměs ono se nedá úplně tomu to jakoby, aby se ke mně nedostalo vůbec nic, protože pohybuju se každý den s lidma tím, že s nima trénuju, že s nima komunikuju, řeším s nima stravu a tak dále, tak jakoby ono vždycky jakoby se ke mně něco dostane, ale zase za mě já věřím tomu, že ke mně se mají dostat informace, které se ke mně mají dostat a já to beru jako informaci a tuhle informaci potom si nějako jakoby já sám osobně přeberu, ale snažím se do toho nevkládat ty svoje emoce, protože ty emoce vlastně ovládají potom naše tělo a jak už jsem zmínil, tu naši imunitu. A jak to vnímáš, když trénuješ s lidma, klientama a tobě se asi dostane, to, co se k tobě dostat má, jak říkal jsi, že jo? Ale tam je asi to, že ti na tom ty lidi vidí, že třeba jak jsme se sami bavili, trochu jakoby, že je to trápí, že se tím jako stresujou a ty tohle nějakým způsobem umíš jakoby teda tím pádem vymazat nebo jakoby nebýt na to navázaný emočně? Jo, já přesně jako já si to vyslechnu, tu informaci, já jim k tomu řeknu svůj názor. No, protože těch lidí je hodně, že jo? To může být 5 denně třeba. Je toho dost, no a ty lidi musím říct teda, že přitahuju k sobě lidi, jakoby klienty většinou, co už jsou takový probuzenější. Člověk to tak má jakoby nastavený asi, jakoby, no, mám to nastavený v té hlavě tak, abych pracoval s lidma, kteří jsou už otevřenější tady tomu, jakoby, tomu světu, tomu myšlení, té duchovní části a tak dál. Takže naštěstí bych řekl, jakože to zas až tolik neřešej, ale když už to řešej, tak tomu říkám, jim řeknu svůj názor a svůj postoj v rámci toho, že pokud to vlastně takhle hodně řešej, dávají do toho ty svoje emoce, tak jim vlastně se jako zviditelním nebo zvědomím to, jak to působí na to naše tělo. A ještě trošku, jakoby já mám rád pozorovat takový to pozadí toho všeho, že tohle to, jak je to hodně viditelný, jak se o tom hodně mluví, tak je to většinou jenom nějaká jakoby zástěrka něčeho, co se děje v pozadí a v našich pozadích. A takže já rád jako pozoruju tyhle ty informace ze zákulisí, když to tak jako nazvu, a vidím tam zatím něco mnohem většího. Takže no, tady jak se
jsou tady nějaký lidi, kteří vlastně chtějí ovládat ten svět a mají pod palcemi ty média a oni vědí, že když potom tady budou nějaké tady ty informace, že tady bude nějaký covid a tohle z toho, tak a budou to rvat do nás z vrchu, ze sporu, tak že my budeme v tom strachu, budeme ovlivnitelní a oni si s náma potom můžou hrát jako sloutkama. Zároveň potom tím, jak se snaží ty lidi hodně ovlivňovat tím stresem, tak ty lidi jsou potom i víc nemocní. To zase nahrává tomu farmaceutickému průmyslu. Jsou tady potom chtějí dělat nějaký vakcíny a tak dále, což tam taky o tom by se dalo říct, jako proč ty vakcíny asi zhruba chtějí. Jsou to zase jakoby pro někoho konspirační teorie, samozřejmě není to úplně nic jako ověřitelný, že by se toho dalo ověřit, ale vzhledem tomu, když člověk pozoruje nějaký, nebo čte si nějaké informace a potom si to dává do souvislostí, tak to začne dávat nějaký smysl, ale pro spousta lidí věřím, jako, že to jsou nějaký bláboli a nevěří tomu a věří vlastně s tomu, co se povídá ve zprávách, že ty čísla rostou a že ty testy, že, jako, že jsou pravdivý, že spousta pozitivních lidí jakoby na ten test a tedy. A přitom, jakoby, když teď moje aktuální jakoby, zkušenost, že moje kamarádka, tak její příbuzný dostal SMS-ku s tím, že má vlastně pozitivní test a on vůbec na těch testech nebyl. A tohle se ke mně dostalo už jako i z více stran. Jakože ten člověk, jak to bylo, jak mu mohlo přijít SMS-ka, kde vzali číslo. On se měl dostavit na test, na test s tím, že nějak, že se potkal s nějakým člověkem, který jakoby byl pozitivní, takže ať se dostaví na test a ono nějak, že se to musí registrovat dopředu nebo něco takového a on tam měl přijít na určitou dobu, bylo tam spousta lidí a on měl za nějak půl hodiny, za hodinu měl schůzku a on věděl, že to nedá, jakoby ten test a ta schůzka pro něho byla důležitá, tak odešel na tu schůzku a během asi hodiny, dvou hodin, jakoby potom mu poslali SMSku, že jeho test, že, ne, odpoledne, kecám, promiň, odpoledne mu poslali SMSku, že jeho test, že je pozitivní. Takže se už bavíme o nějakých sfalšovaných vlastně testech, že jo? A to už jsem slyšel z víc míst. No. To už pak jako ono to tak na to fakt jde, protože jak se zbavil ty konspirační teorie, tak já jsem taky slyšel v březnu, jsme se o tom bavili s kamarádem, který taky je tomhle otevřený a sbírá informace hlavně ze zahraničí a od lidí, kteří nějakým způsobem tohle to řeší do hloubky a dostal se ke mně videa i k němu, mě to vlastně ukázal o tom, že tady může nastat situace, kdy teďka všichni vlastně musíme nosit nějaké roušky a může přijít situace, že třeba přijde vakcína a ta nám z toho problému, který tady uměle vytvořil, zbaví. A právě tím, že se naočkujeme, tak třeba ty roušky nemusíme nosit. A ejhle, včera ke mně přišla zpráva, že náš ministr Primula řekl, že jenom jakoby to mezi slovy řekl, že pokud člověk bude mít tu vakcínu v sobě, tak nebo očkování, tak nebude muset tu roušku možná nosit. Takže vlastně ta konspirační teorie mě se trošku i potvrdila. A tady už vlastně jako asi nechcem úplně jako rozebírat jako tady ty negativní věci, že nás tady někdo ovlivňuje a tak dál, ale chtěli jsme asi spíš teďka sdílet ten pohled na to, což ty teda, jak říkáš, máš kolem sebe lidi, kteří už jsou nějak uvědomělí, ale někdo, kdo třeba dělá v zaměstnání nebo je ve škole, teď si vím, že je toho všude moc a není úplně lehký se tomu odprostit, pokud člověk třeba nepracuje s tou svou myslí, tak by řekl, že to je hodně stresující a sama jako mámka mě potvrdila, že jakoby se snaží to neřešit, ale jak to pořád bombarduje ze všech směrů, tak má strach spíš toho, co bude, až tohle se nějakým způsobem vypomine, že my se můžeme bavit třeba o ekonomické situaci, která je teda hodně špatná, to si můžeme říct na rovinu, pokud vlastně bude nějaká karanténa, kdy se zavřou všechny podniky, tak ty podnikatelé to prostě neutáhnou a může to způsobit, že o nějakou ekonomickou bouři. Ale tady jsou prostě různý faktory a my si můžeme asi jenom říct, co dělat s tím myšlením, jak nad tím přemýšlet, když už teda chceme
nějakým způsobem to zdraví podpořit, tak jako podpořit, takže to o tom bychom se asi mohli teďka dalších třeba 20 minutek bavit, aby jsme nám jakoby řekli lidem, kam jít, co mají dělat, protože my máme spousty podcastů, že jo, a další skvělí lidi, kteří točí o takhle problematických věcech, ať už je to zdraví, myšlení a tak dál, takže my můžeme asi tak nějak zazdílat to, co si myslíme, že by pro ty lidi mohlo být dobrý. Jo, z mé strany, tím, jak jsme, jako jsem říkal, jsme hodně, nebo je tady velký nátlak jakoby z těch médií, tak za mě první věc, co udělat, tak nemusí se úplně zahazovat třeba ta televize, ale stačí vypnout. Stále si radši Netflix, nebo zapřít si platit, sorry. Pirátská strana. Jo, tadyhle vlastně ty média, jakoby nesledovat to. Je toho moc. Je toho moc a 99% z toho jsou nesmysly. Pokud vyloženě už nemáme třeba vychytaný nějaký svoje třeba webové stránky, kde víme, že ty fakta jsou jako pravdivý, ale většinou tam se dozvíme fakt tu pravdu a to nás zase tak jako nemusí tak stresovat. Já jsem to slyšel právě od Duška, že jo, který o tom mluvil, že dřív, když byla nějaká epidemie nebo nějaký problém, tak ráno jsme vstali, koupili jsme si noviny, přečetli jsme si to a tak jsme to zahodili, že jo, za hodinu na to přestaneš myslet, ale v dnešní informační době, takže jako, jo, to máš pravdu, eliminace, jako tohle je jedna z nejdůležitějších věcí a já jsem to poznal sám třeba na Facebooku, stáhl jsem si Messenger aplikaci, abych nemusel scrollovat ten Facebook, protože ta negace, co tam teď je a to, jako chápu to, proč třeba někdo, kdo třeba podniká, teďka mu to vlastně skončilo, má existenční problémy, neuživí rodinu, tak asi jako naštvaný bude, pokud to tak prostě má v sobě nastavený a ten člověk to sdílí na ty sítě, když je to třeba můj dobrý kamarád, tak v té chvíli já, když to budu sledovat, tak se stahuju do té negace, že jo? Takže pro mě je třeba zásadní přestat sledovat tolik ty sociální sítě a ty média taky. Jo, tady se dá jako v jednoduchosti říct, že jako můžeme tu informaci si přečíst, nějakoby, co nás něco zajímá, tak si to přečíst, ale jak už jsem zmínil, tak jakoby nedávat do toho ty svoje emoce, ty svoje pocity, ale to už je hodně jakoby velká práce s tou naší myslí, s naším tělem, ten osobní rozvoj obecně a tohle to jakoby, když někomu řeknu, kdo na sobě nepracuje, tak pro ně se to zdá absolutně jakoby kravina. A když si přečte nějakou informaci, že zase někdo něco, tak prostě ty lidi se nad tím rozčilují úplně zbytečně a přitom to ani nejsou jako pravdivý informace, takže jako ty lidi se stresují absolutně zbytečně a tohle to má obrovský vliv na to naše zdraví, na to naši imunitu. A i potom vesměs třeba, co mám taky osobní zkušenost, s jednou kamarádkou, tak ona byla v pohodě, potom se potkala s člověkem, který měl pozitivní test, samozřejmě musela jít taky na test a do té doby byla v pohodě. Pak vlastně před tím testem, než šla, tak se nějak přečetla, co to má vůbec za ty příznaky. Šla na ten test, tam jí poslali výsledek, že má pozitivní ten test a ona druhý den na to, ona začala mít teplotu, začala mít rýmu a začala mít ty příznaky a na týden... Sorry. A mám to taky. Co to baví, já tak až to cítím. A týden byla, jakoby, byla trošku mimo provoz, protože si tím prošla, nemělo to nějaký jakoby, zásadní průběh, ale prostě ty příznaky si tam jakoby, z mý strany nebo z mýho hlediska jakoby, sugerovala. Což tohle to taky známe, samozřejmě placebo, nocebo a tedy. A my si dokážeme tohle to sugerovat, aniž bychom vůbec něco takového měli. Jo, to jsem teďka vlastně četl v jedné knížce, jak funguje vlastně ta myšlenka. A když v tom mozku vznikne, tak ona vlastně pošle biochemickou reakci do našeho těla, která každá ta reakce má něco jako způsobí. A pokud je to například vděčnost, tak v nás prostě způsobí nějaký léčivý reakce a pokud je to právě stres nebo negace nebo strach z něčeho, tak to zase třeba na ty orgány působí jinak. Naopak je to může poškodit, takže už jenom vlastně to, že si to člověk sugeruje,
a nad tím jenom tam vypustí tu myšlenku, toho nějak jakoby ovlivní v tom pocitu, který každý zná, pokud máte třeba sevřený jako hrdlo, bolí vás břicho najednou, nebo nemůžete mluvit, tak to jsou ty pocity prostě toho strachu, dá se říct. A hnedka to právě působí na to tělo, takže s tím vlastně hodně pracuje placebo, že jo, všechny tyhle věci, kdy my vlastně dostaneme nějaký lék, kdyby to byla kostka cukru, ale byla, vypadala jako prášek, my si dáme a myšlenky, jak nás to léčí a tak dále. A už to působí biochemicky na to tělo a začne to léčit, takže ta práce s tou myslí je úplně jako number one. Jo, a s tím spojená ta víra. Ta jako, víra, ano. No, víra. Protože ta dělá to nejvíc, co my věříme, tak to se děje. Jo, určitě. Takže jakoby tady vlastně, když bychom jako by měli tady kolem toho témátku říct, tak ta mysl je tam jakoby zásadní, takže za mě prostě vypnout televizi, nekoukat se na ty média, nekoukat se na ty zprávy, nečíst ty zprávy. Ty zásadní informace, které se k vám mají dostat, tak se dostanou, jako vždycky. A vzít to potom, když se to dostane, tak to vzít jako informaci, s tou nějak naložit v tom nejlepším slova smyslu, a nějak do toho nevkládat ty emoce a ono vás to jako z mý zkušenosti, já vím, jako, že ty informace nějak beru a ta intuice mě navádí jakoby, takovým tím správným směrem, co mám zrovna dělat a vždycky to bude prostě jako v pohodě a zbytečně tam nepřemýšlet nad tím, nevymýšlet nějaký věci. Říká se mi to asi jednoduše, spousta lidí je v situaci, přesně jak už jsi zmínil, že mám taky kamarádku, která má 3 děti, který mají chodit do školy, do školy zavřený, tak ona zase musí řešit nějaké hlídání. A kroužky zase se zavřely, takže spousta peněz v tom je a teda prostě, takže ono jako ovlivní to, ale na druhou stranu zase, co já sám nedokážu ovlivnit, tak zbytečně jakoby neřeším. Já se soustředím na to, co dokážu ovlivnit. Ano, tak je jako když to fakt bereme z toho hlediska trochu z toho spirituálního, duchovního, a já bych právě teď mě přišla myšlenka, že bych, já mám knížku Jistou cestou ke skvělosti, nevím, jestli to znáš. A je to taková mini knížka, doporučuju všem, já jsem si ho vlastně zakoupil na Spiritual Campu Marka Girasy a až úplně budem končit ten podcast, tak já ho přinesu a přečtu tam jednu kapitolu, která je na minutu asi. A přečtu zrovna to, co mě teď napadlo, protože si myslím, že je to dost aktuální s tím, co je. Že to je jako dobrá informace o tom světě, která, co se teďka momentálně děje a je to nadčasový. Takže to mě teďka tak spadlo do té mysli. Takže to jsem chtěl dodat. No, super. No. Takže jako za mě co nejvíc chci říct skoro eliminovat tyhle ty věci a soustředit se sám na sebe. Ano, a pomáhat jakoby ostatním, tak, kteří tohle eliminování, třeba ten podcast teď slyšíte a řeknete si OK, do toho udělat. A vy můžete právě říct třeba svým rodičům nebo přátelům, ale dobrý, teďka vím, že je dobrý tohle to dát trochu ven a je lepší radši si jít zacvičit nebo jít do lesa, protože nás to podpoří a nemusíme se vůbec týhle nemoci bát, protože pokud my budeme se cítit dobře, tak ta nemoc nemá žádnou šanci, aby v nás něco udělala. Tím jsem chtěl teda jenom apelovat zase na lidi, jelikož máme všichni sociální sítě, teďka posloucháte například Spotify nebo Apple Podcast nebo kdekoliv jinde a můžete šířit právě informace tím pozitivním směrem, protože hodně lidí teďka začíná bojovat, že jo, co se tak všim, a fakt jsou jako štěkají na ten svět a nejradši by primulu hodili z mostu a tak dále. A tam je právě ten problém, že oni bojujou s tou situací místo toho, aby jakoby jak to mám, že se spojili spolu jako lidi, začali si pomáhat a automaticky, kdyby jsme se spojili a začali bychom šířit, pojďme si zacvičit, když jsou zavřený posilovny, pojďme si dát prostě meditaci společnou nebo cokoliv, tak automaticky by se to všechno začalo měnit bez toho, aby jsme museli bojovat. Že? Jo, to je přesně o tom, o té pozornosti, o té energii, že jo? Protože když dáváš tu energii a tu pozornost do toho negativního, tak to roste. A to je přesně jako, no jo, ale tak jako když proti tomu nebudu nic dělat, jo, tak ono si to bude jako, bude to sílit, jo, nebo něco takového, že oni si s námi bude dělat, co chtějí. To se hodně myslí to ego, no, že, jako, no, že když nebudu bojovat, tak mě zašlapou, že jo. Tak, ale naopak jako by tu energii, kterou člověk dává tady do toho nějakého nesmyslu, tak dávat přesně jakoby do toho, že
budu pomáhat lidem, jakoby být v pohodě, přesně chci zacvičit, chci projít do přírody a dávat energii tady do těch věcí. A ono potom, jako, oni ty lidi, kteří tohle to vymýšlejí, tyhle ty bejkárny, tyhle ty nesmysly, tak pokud my se budeme starat vlastně o sebe, budeme dávat tu energii a pozornost do věcí, které nás zajímají, které my chceme si vyřešit do svých snů a cílů, tak ono najednou ty lidi, který nás chtějí ovládat, tak oni vlastně nebudou mít koho ovládat, protože to je jenom to, že my jsme, když to řeknu, nasraný, tak jakoby dáváme tu pozornost tady do těch věcí negativních, tak tím my jim dáváme tu energii a oni prostě tím sílej. To je jak špatná reklama, je dobrá reklama, no. Že ten marketing takhle funguje a funguje to tak ve všem. Přesně tak, no. Takže jakoby co nejmí energie dávat tady do toho a zacílit prostě na sebe, no. Zacílit to fakt do sebe. No. Vlastně teďka je podzim, je aktuální a i že my jako lidi jsme nastavení, aby jsme se vlastně na podzim trochu víc sklidnili a tu aktivitu právě zaměřili do sebe, takže to je ideální doba, kdy třeba hodně lidí teďka bude doma a bude mít čas na to, aby si uvědomili a zastavili se a řekli si, jestli to, co dělají v tom životě, kdy třeba neměli fakt čas se zastavit, tak najednou můžou přemýšlet nad tím, jestli najednou to, co dělají v tom životě, je to, co je fakt baví, jestli fakt jako naplňujou ten svůj potenciál a dělají to všechno jako s tou radostí a s tou láskou. Protože my to můžeme vzít právě i tímhle směrem, kdy půjdeme víc do sebe, máme podzim, máme skoro nějakou karanténu, dá se říct, kdy omezení jsou docela velký, tak si člověk právě může se víc zaměřit do sebe a začít meditovat, začít poslouchat hudbu, která baví, nebo si číst, kreslit, cokoliv máte rádi a začít vnímat, jak se cítím u nějaký situace, která dřív třeba probíhala a teď se nad ní můžu zamyslet, jak to na mě působilo, protože hodně lidí bylo celý život v tom kolečku, že jo, práce, rodina, povinnosti a jdu spát, práce, rodina, povinnosti, jdu spát a teď třeba mají trochu víc času, protože najednou odpadla posilovna, 3 hodiny s kamarádama, pak ještě na pivko nebo tak dále, prostě 5 hodin času, který člověk bral, jakože furt něco dělá, najednou má volno, najednou je doma a má čas nad tím přemýšlet, nad tím, co se děje, učit se, takže skvělá doba naučit se něco nového, co právě podpoří třeba to, abych se já měl dobře. Takže to mi vlastně, taky jsme si řekli, že jo, na tom jaře nebo tak, že přece jenom my cvičíme, trénujeme třeba lidi, ukazujeme nějakou cestu s tím, že se s nima potkáváme, ale chceme tvořit i online, chceme dělat i to, co víme, že bude i třeba v té karanténě fungovat, protože my můžeme to naše, to, co máme rádi dělat právě v té online tvorbě a zatím bylo spoustu práce, že jo, než člověk se něco takového naučí dávat vůbec ven, ale každý má něco, co může využít právě v tom pozitivním smyslu. Věřím tomu, že každý dělá cokoliv a bude chtít dělat cokoliv, tak to může prostě využít a pracovat na tom třeba zrovna teďka, když bude podzim, zima. Jo, to je jako popravdě. Já když jsem dostal informaci o tom, že budou zavřený fitka, já už jsem teda tu informaci dostal neoficiálně od kamarádky, která je napojená na městský úřad a ty už o tom věděli, že už bude jakoby ta restrikce tady v tom, že bude nějaký větší opatření. Tak policajti jsou jenom jenom. No. My to věděli. Tak moje, jako popravdě moje první reakce byla, tyjo, super, já budu mít víc času na rodinu a budu mít konečně pořádně času na to, vytvořit online produkt. A úplně mi to tam proběhlo, říkám, tyjo, super. Že když člověk má už nějak zpracovaný to svý podvědomí a ty svý programy, o kterých se vlastně hodně bavíme, tak místo toho, abys nadával ty, co budu dělat a byl ve strachu, tak hnedka si ti otevřela příležitost, co můžeš dělat, že jo? Jo, takže jakoby tady v tom směru, jako já jsem s tím v pohodě, ale já to mám ještě možná trošku víc posunutý do té duchovní sféry, protože věřím to, že co člověk věří a když má nějaké ty svoje sny a cíle a jde si za tím, tak prostě ta intuice mě vede. Vím, že jsou tady nějaké synchronicity, ty taky, že fungují, takže tady to mě taky docela hodně uklidňuje. Je to pořád samozřejmě práce na sobě, protože kolikrát
tam přijdou nějaký klacky pod nohy a to zase berou jako nějaký takový zkoušky. Jako v tom životě si to myslím vážně. A tohle to mě relativně uklidňuje, ale je to, já jim řeknu, teď jsem možná nějaký 3 roky na nějaký jako cestě, když to řeknu, osobního rozvoje, ale pořád si připadám někde na začátku, nebo je to moje cesta, se nedá říct, jestli na začátku, nebo jestli jsem nějakou posunutý dál, nebo něco takového, s nikým se určitě nechci srovnávat. Ale vím, že už to, co bylo před těma 3 rokama, co je teďkom, tak že jsem se posunul daleko, daleko dál v rámci toho myšlení a že už jakoby, člověk nějak jako nestresuje v těch situacích a že věří té svojí cestě. Ty vidíš tu sklenici na půl plnou, no, jak se říká. Přesně tak, takže jakoby, tohle je to o té hlavě, no, hlavně jakoby, teďkom v tomhle období. Ale samozřejmě jsou tady i další věci, jak podpořit vlastně tohle z toho období, což může být za mě samozřejmě třeba strava. Tím, že teď je to období, jakože nejenom, že tady lítá nějaký rádoby jakoby virus, ale obecně jakoby ten podzim je tak nějak spojený s tím, že je chladnější počasí a lidi, jak se o sebe moc nestarají obecně. Víš to, další podcast na téma sezónní potraviny a jak se stravovat v zimě? To bychom mohli dát. Tak se těšte. Napiš to. Píšu. Ok, sorry. Jak teda mají obecně takovou sníženou obranou schopnost, tak ono prostě nějak ta nemoc nějaká přijde, nějaká chřipička, nějaká rýmečka, tohleto, tak je potřeba i tou stravou pečovat o to své zdraví, o tu svou imunitu, o ten svůj mikrobiom. A to znamená to, že, jak už si teď zmínil název nějakého dalšího podcastu ohledně sezónní potravin a tak dále, tak opravdu si vybírat za mě ideálně jako lokální potraviny, co jsou vhodné tady pro to období. Nebudu seberovat nějaký ananas, který je přivežený někde tam za zahraničí a utržený ještě, když byl zelený a nějak dopěstovaný v kontejnerech. Takže jako soustředit se teď je dobrý období na kořenovou zeleninu. Zrovna včera jsem měl vynikající pirečko z dýně, z kořenový petržele, z celeru. Jo. Ještě do toho nakrajený libeček, takže prostě úplná pecka. Jo, takže soustředit se tady na ty věci. Takže co nejpřirozenější potraviny, co nejvíc jakoby, trefný v rámci té sezony a z toho si dělat jídla. Určitě jakoby, za mě dostatek bílkovin, protože bílkoviny, kvalitních bílkovin, té bílkoviny hodně podporují ten imunitní systém. Tělo je tvořený z aminokyselin, který tvoří tu bílkovinu, tak hodně kvalitní bílkoviny v té stravě, dostatek kvalitních tuků, to je z toho zase budeme mít krásně energii a hlavně se vyhnout takovým ultraprůmyslově zpracovaným potravinám, vyhnout se tomu jednoduchému cukru, který podporuje ty záněty a tak dále, takže jakoby za mě ta strava je hodně důležitá a k tomu ještě pro mě docela jakoby, takový zásadní důležitý téma, tak to jsou doplňky výživy. Sehnat si ideálně jakoby vhodně kvalitní doplňky výživy, které mají kvalitní střebatelnost a které ještě udělají takový ten obal jakoby nad tím vším, nebo to za celý, že máme jistotu v rámci takové prevence, že dostáváme do těla opravdu všechno, všechny vitamíny, minerály, co to tělo potřebuje, aby mohlo fungovat. A zároveň k tomu samozřejmě moje oblíbená omega 3, která je v malém měřítku v rámci, jako lidi málo konzumují v rámci České republiky. A samozřejmě my preferujeme značku Pharmanex, což máme i na našich stránkách, vlastně doplňky výživy, protože víme, že jsou kvalitní a víme, že pomáhají těm lidem, aby se cítili skvěle, aby měli pevnou tu imunitu, dostatek energie, kvalitní spánek, myšlení a tedy. A vlastně o tom všem už jsme se tak nějak v minulosti dost bavili, takže pokud třeba tenhle podcast posloucháš teďka poprvé,
že tě zajímala tahle aktuální situace, tak doporučuji za sebe určitě za Honzu, aby si poslechla i ty podcasty předtím, protože tam hodně se bavíme o tom, jak vyživovat to tělo, jak pečovat o tu svoji imunitu, už aj o myšlení jsme tam něco dávali a postupně ty témata samozřejmě budeme rozšiřovat, protože jak už se mění teďka sezónnost nějaká, nebo se mění situace, naše nějaké dovednosti, tak se dokážeme prostě zase zasoustředit na nějaký témata, který třeba momentálně ani nevíme, že vůbec o nich můžeme točit a najednou to přijde, že? Tak a jako další pro mě hodně podstatná složka takového toho zdravého životního stylu a jak se podpořit, tak je určitě spánek, protože spánek je hodně důležitý v rámci fungování našeho těla, v rámci nějakého takového to už hodně propagovaného cirkadiálního rytmu a to pokud člověk jako nespí dobře nebo chodí spát pozdě, stává brzo nebo spí obecně málo hodin, koukáme předtím ještě třeba do telefonu nebo do počítače na televizi, kde je modrý světlo, tak to všechno je prostě špatně a ono to má zásadní vliv na to naše zdraví v rámci toho, že pokud my nejdeme spát včas, což za mě je někdy do těch 10:30 večer a pokud nespíme alespoň nějakých 7-8, pro někoho 9 hodin, když se bavím o takový ty dospělý populaci, to, což znamená někdy třeba od toho 18. roku do toho 65. roku. Mimo tady ty hranice, ten spánek by měl být trošku delší, ale to jedno, každopádně pokud nemáme takhle jakoby nastavený spánek, tak ono tam jsou potom jakoby rozházený naše hormony a obecně to narušuje naše zdraví, naši imunitu, cítíme se bez energie, potom třeba i co se týká toho jezení a jakoby příprava jídla, tak pokud se nevyspíme, tak většinou šaháme po takových těch nezdravých věcech, kde je hodně energie bez živin, většinou to jsou nějaký takový fast foody nebo cukrovinky a tak dál, protože tam je to zase spojený s hormonama, hormon ghrelin a tak dál, ale to tady nebudu teď rozvíjet. Každopádně ten spánek je tady v tom hodně, hodně podstatný, aby jsme se cítili dobře a aby to tělo mělo dostatek síly na to vypořádat se vlastně s těma běžnýma denníma, jak to říct, takovýma náporama jakoby z toho venkovního okolí a aby prostě ta imunita fungovala tak, jak má. Mám pár klientů, který řeší nadváhu, a když jsme se vlastně dostávali obecně jakoby k tomu životnímu stylu, tak dostali jsme se k tomu, že oni třeba chodí spát kolem půlnoci, 1 hodiny a spějí maximálně třeba 4-5 hodin a že víc vlastně ani jako nemůžou spát a že už vyzkoušeli v rámci hubnutí, kde jakou dietu a že skoro vůbec nejedí a dokonce máme i jednoho kamaráda, který chodí, nebo který mu dali injekce z IKEA. Tam by to možná zafungovalo. Klasíko. A ono to nějak zafungovalo, ale potom to přestal brát a najednou zase ta váha šla nahoru. No a když jsem se ptal jakoby třeba na obecně, jak s ním komunikovali, jak s ním spolupracovali, tak jako vůbec, že by se ptali na nějaký spánek, tak jako ani umělem. Jo, a přitom jakoby za mě to je zásadní věc v rámci toho hnutí, ale to jenom to jsem malinko odskočil. Každopádně ten spánek apeluji vlastně na to, aby pokud ta možnost je, tak chodit opravdu spát zavčasu, ideálně prostě někdy kolem 10, maximálně 10:30 a spát alespoň těch 7 hodin. Já třeba teď se nacházím v období, kdy máme doma, dneska to je vlastně 8 týdnů, malýho prcka a vím, že prostě ten spánek je rozbitější, že člověk nebo probouzí se párkrát za noc. Každopádně i tak mám upozorovaný, že pokud člověk jde spát tady do těch avizovaných 10:30, tak ale
a má potom přerušovaný ten spánek, tak i tak se člověk cítí mnohem líp, než když jde člověk spát. Třeba kolikrát jsem ji slyšel, že uspěje dítě, třeba řeknu v 8, jo, a potom jo, máme teď klídek, máme pohodičku, tak ještě jakoby, většinou mi řeknu, že sednu třeba k té televizi, dají si víno, dají si bramburky, takže to je jedno. A že jdu spát třeba o půlnoci nebo o půl jedný. No a pak dítě probudí třeba v 5 hodin, že oni jsou naštvaný, že vstává takhle brzo. Že? A, no a tohle je potřeba si uvědomit, jakože ten spánek je zásadní a že pokud my si budeme myslet, jako, že nám stačí pár hodin spánku a že to případně potom dospíme o víkendu a tedy, tak nefunguje to. Tohle to funguje na denní bázi. Jakmile se nevyspíme jeden den kvalitnějc, tak se to pak jakoby reflektuje do ostatních dnů a tak. Jo, souhlasím. Já teďka ten spánek, jak mám pravidelně jako 8 hodin a více někdy, i trochu, když prostě chci, tak spím trochu díl a jako je to znát, když pak člověk celý den ani nezívne, jakoby nemá žádný extrémní výkyv té energie. Ale do té doby jsem to taky nevěděl, takže super jako informace a určitě sam o samotném spánku do budoucna uděláme jakoby podcast, asi jako větší, že jo, kdyby jsme třeba mohli víc i ty hormony rozebrat, fakt jako v tom těle je i různý doporučení, jak na to působí, ať už kofein, nebo nějaký drogy další a takový, že jo. Takže bychom třeba hodinu spali v tom podcastu. Tak můžeme zkusit nějakou praktickou ukázku, že si lehneme a budeme všichni spát. Tříhodinový podcast. To vlastně, teďka jsi řekl, že jo, vlastně spánek, strava, takový ten základ. My jsme tam mohli dohodit ještě ten pohyb, který teďka třeba je pro někoho omezený, že nemůže do posilovny, ale určitě se nebojte toho, že by se nedal cvičit i doma, protože já sám cvičím převážně doma, i když mám k tomu teda nějaké vybavení, ale na hodně cviků, co my třeba s kamarádama máme rádi, nějaký třeba tabaty. Teď je to takový, že se prostě jdeme potkat, dáme si kafe a jdeme tabatu, prostě místo, aby jsme kecali nebo něco, tak jdeme cvičit, normálně dáme si pár kol a je to sranda. Takže doporučuji třeba najít si na YouTube nebo někde, kde budete mít někoho, kdo vás prostě bude bavit a najít si nějaký cviky s vlastním tělem. Samozřejmě já mám na to i nějaký podcast a do budoucna i určitě bych chtěl začít dávat něco i na YouTube, jak podle toho cvičit, natočit nějakou tabatu a tak dále. To mám tak nějak v hlavě. Ale vím, že doma se cvičit dá, pak můžete samozřejmě jít si zaběhat ven, jít na procházku, můžete cvičit, dřepovat, můžete skákat, takže já věřím tomu, že každý ten pohyb nějakým způsobem i v tom, když jsou fitka zavřený, mít můžou a může to být pro vás zase příjemná změna a hlavně ten pohyb má neskutečný prostě efekt na naše tělo a na naši mysl. Já vždycky, když cvičím nebo si jdu projít, zaběhat, tak mě přijdou ty nejlepší myšlenky do hlavy, já cítím se prostě skvěle a cítím, jak to tělo, když prostě je rozdýchaný tím cvičením nebo tou chůzí a tak dále, tak funguje úplně jinak. Takže pohyb, prostě jakýkoliv. Takový doporučení, co jsem právě slyšel, to je na vojáčka, když jsem teďka byl na Evolutionu, tak tam bylo 10 000 kroků denně, což může být pro někoho třeba problém, ale zase můžete třeba jít 5 000 kroků denně, do toho si dát hodinový cvičení a jít třeba na kilometr nebo na půl kilometru třeba nějak intenzivně zaběhat a věřím tomu, že ten efekt bude mít dost stejný, jo, že abyste to vlastně měli jenom jako striktně, že musíte ujít 20 000 kroků denně a že musíte udělat 500 dřepů a tak dále, najděte si to, co vám vyhovuje, ale určitě se hýbejte, protože to vám bude zajišťovat to, že to tělo bude funkční a jak se říká, to, co nebudeme používat, o to přijde, takže pohyb, strava, spánek, to je taková jakoby úplně jako nejdůležitější, že jo, trojka, která tam je. A to myšlení samozřejmě, no. Tak, s tím myšlením teď ještě zpětně mě tam napadlo zase naše oblíbená meditace, samozřejmě s tím spojená, ale to jenom ve smyslu právě sklidnění té mysli a ono stačí fakt jenom třeba na 5 minut opravdu se, když to řeknu, jako zavřít někde na klidném místě, že by klidně na záchodě. Můžeme v jakýkoliv fakt situaci, kdy třeba ani nevíme a meditujeme a odpočíváme, relaxujeme. Tak. A tam jde o to, aby prostě tam neprobíhaly ty myšlenky
a aby jsme se oprostili od těch zpráv a tady od těch informací, co kolem nás běhají. A fakt stačí na 5 minut a s tím samozřejmě spojený i náš oblíbený dech. Zhluboka dýchat a prostě ty myšlenky, které tam budou lítat do té hlavy, tak jenom pinknou pryč a soustředit se jenom na ten dech. A s tím ještě moje oblíbený, no, naše oblíbený témátko, tak, nebo spojený s Icemanem, s Wim Hofem, tak to je samozřejmě otužování, což může být v téhle době, pokud se někdo otužuje, tak si myslím, jako, že takovýhle období, že se vůbec nemusí bát něčeho, kdo s tím ještě nezačal, tak samozřejmě o tom se bavíme v podcastu číslo 13, tak kdo s tím nezačal, tak s tím může postupně začít, ale zase opatrně je to určitá forma stresu na to tělo, takže to nepřehánět a začít pomalejc. A za mě ještě v rámci tady toho Wim Hofa a toho jeho dechového cvičení, tak za mě tohle je teď v poslední době na za mě jako z největšího, když to nazveme ten biohacking, tak na mě to působí úplně, úplně geniálně. Já třeba teď, jak už jsem zmínil, s tím miminkem, s tím prdělou, tak jak člověk má přerušovaný ten spánek, tak když to vyjde v pohodě, tak já se ráno probudím a dám si těch 15 minutek toho dechového cvičení a navážu tuto ustudenou sprchou. A to je za mě prostě, když se probudím takový jako malinko rozbitější, že bych si klidně dal ještě ten spánek, ale musím stávat v rámci toho, že prostě začínají tréninky, začínám pracovat s těma klientama, tak já se namusím tuhle tu moji 15-minutovku a to je prostě lepší, než kdybych do sebe dal prostě 3 kafe a nevím, čím se ještě nadopoval. No. A to je prostě pecka. A jednak to samozřejmě tam pracují ty hormony, tam se vyplaví endorfínky a tak dále. A hlavně jako to má i ten pozitivní efekt z toho druhého hlediska, jakoby z toho nejen energie, ale toho zdraví v rámci toho, že to tělo se alkalizuje tím dechem a že pokud my v těle máme nějaký bacily, viry a tedy, tak ono tohle jsou alkalické prostředí, oni to nemají rádi, oni mají rádi kyselý prostředí v tom našem těle, kterým se krásně jako můžou množit a to alkalické prostředí je zahubí a je to i proti jakoby těm zánětům, že pokud máme v těle záněty, tak ten dech a potom s tím spojení ty otužování, tak snižují tu zánětlivost v tom těle. Takže tohle je prostě, je to zadarmo, může to dělat každý a má to prostě takový efekt a benefity, to je neskutečný, že prostě s tím musí začít každý. Určitě to aspoň zkusit. My jsme vlastně o tom, jak už si říkal, točili 13. podcast a 14. podcast je potom, kdy je ta dechová technika v praxi ukázána, takže můžete si to zkusit s náma anebo s Wim Hofem přes jeho aplikaci. Vlastně o všem se tam už asi bavíme, takže tam najdete veškeré informace a jak on říká, je to zdarma, je to úžasná technika, jak podpořit svoje tělo a svou mysl úplně jako krásným způsobem, takže super. Jo, za mě asi... No samozřejmě, dá se tady ještě pitný režim jako dodat, dá se tady dodat ta regenerace odpočinek, ale o tom už se zmínil, že je podzim, takže nás to i tak nějako do toho zavádí, jakoby do toho odpočinkového módu. No, takže jsou to takový cykly taky jakoby v rámci té přírody, v rámci těch sezon. Takže, ale každopádně, jak už jsi řekl, jakoby to zásadní je ta výživa, pohyb, ten spánek. A když to tomu ještě doladíme ten dech, meditaci a utužování. To je tak prostě, krásná šestka, Liková. Tak je to super. Může se zdát, jako, že to je hodně, ale jak už raději zmiňujeme, tak chci to dělat po krůčkách. Nemá smysl se do toho pustit najednou, protože nás to může taky hodně rychle přestat bavit. Budovat se návyk postupně, tak. Každý zvlášť klidně. Začít asi prvně s tou stravou, postupně to rozjet i s pohybem, a pak třeba to otužování, meditace. Ono to přijde samo, jak bude to mít víc energie, tak automaticky bude to mít víc energie i na to vypracovat si nějaký nový návyk. Že? Takže tak. Jo. Přesně tak, no, takže tohle je takový, bych řekl, asi naše shrnutí jenom kolem tady té situace, co teď probíhá,
náš nějaký názor na to, a co bychom vlastně mohli dělat nebo máme dělat, určitě, aby jsme se cítili dobře, aby jsme podpořili to naše zdraví, imunitu, energii. A ostatní lidi tím, že tohle už tak víte, tak jim to můžete říct a inspirovat i další, protože musíme se spojit jako lidi, potom to bude všechno fungovat, když dáme energii do sebe a do toho, aby jsme pomáhali, tak automaticky se to promění. Jo, určitě. Poselství nakonec asi. Tak, určitě vnímejte sami sebe hlavně. Vy, nebo potažmo vždycky, naše osoba je vždycky na prvním místě. I když to je prostě, máme děti a tohle, tak my vždycky musíme být v pohodě, aby bylo to naše okolí v pohodě. Takže my jsme na prvním místě a když my budeme se starat o sebe a budeme pracovat s tou naší myslí, s tím naším tělem a tedy, a budeme pevný, silný, tak ono se to potom projeví i jakoby v tom našem okolí. A když tohle to budeme šířit potom dál mezi lidi a bude víc a víc takhle jakoby probuzených lidí, kteří tohle to takhle správně vnímají, tak ono se mi potom začnete vnímat i to, že tady někdo u nás, já nevím, nebo že si tady někdo hraje na pomalu diktátora, je tady nás straší všem možným, tak pokud my mu tu energii nebudeme dávat, tak on ní nemá jakoby komu co diktovat. No, to je jako fakt skvělá cesta, jak to rychle vyřešit tady tu situaci. Tak jo, jestli to teda všechno, tak jak jsem ještě zmínil v půlce podcastu, tak jsem vám chtěl přečíst jednu kapitolu, je to krátká kapitola z knížky S tou cestou ke skvělosti od Wells Wattles, jestli to dobře čtu. Je to vlastně přeloženo od Marka Girasy a je to taková mini knížička, určitě doporučuji všem si ji koupit a přečíst si ji. A je tady vlastně jedna kapitola, která s tímhle tématem docela souvisí a já bych vám teďka teda přečet. Takže je to kapitola 6. Společenský úhel pohledu. Bez víry je nemožné potěšit nějakou božskou sílu, vesmír, jak to nazveme. A bez víry je také nemožné, abyste se stali skvělými. Charakteristická vlastnost všech skutků velkých mužů a žen je pevná víra. Nalezneme ji u Lincolna v temných dnech války, nalezneme ji u Washingtona ve Valley Forge, nalezneme ji u Livingstona, chromého misionáře, proplétajícího se bludištěm černého kontinentu, jehož duše planula odhodláním vrhnout světlo na proklínaný obchod s otroky, kterým tolik opovrhoval. Nalezneme ji také u Lutera a France Willarda, sorry, ty jméno moc neznám. Zkrátka u každého člověka, který získal své místo mezi významnými lidmi našeho světa. Byli významní, ale ta knížka byla napsána před 100 lety, tak se omlouvám, že úplně nevím přesně, jak se jmenuji. Víra. Nikoli víra v sebe nebo ve svou moc, ale víra v princip, v něco velkého, co udržuje pravdu. Na ní se můžeme spolehnout a to ona nám přinese vítězství. V pravý čas bez této víry není možné vyrůst opravdové skvělosti. Člověk, který nemá víru v princip, bude vždy malým. Zdali tuto víru máte nebo ne, záleží na vašem úhlu pohledu. Musíte se naučit vidět svět tvořený evolucí jako něco, co se vyvíjí a stále vzniká a nikoli jako konečné dílo. Před miliony let Bůh pracoval s velmi nízkými a hrubými formami života. Nízkými a hrubými, i když svého druhu dokonalými. Vyšší a komplexnější organismy, živočichové a rostliny se začaly objevovat během následujících věků. Země při svém vývoji procházela stádii, z níž každé mělo samo o sobě dokonalost. Každé stádium je nakonec překonáno dalším a vyšším. Rád bych, abyste si všimli, že takzvané nižší organismy, stejně jako ty vyšší, jsou svého druhu dokonalé a že svět o eoceonu byl dokonalý ve své podobě. Byl dokonalý, ale boží práce nebyla dokončena. To platí i o dnešním světě. Fyzicky, sociálně a technicky je vše dobré a dokonalé. Není místo nebo čas, kde by náš svět byl dokončen. Ale kam až dosáhla práce vesmíru, tam je to dokonalé. Toto musí být váš úhel pohledu.
Svět se vším, co obsahuje, je dokonalý, i když nehotový. Se světem je vše v pořádku, to je ona velká pravda. Na ničem nic není v nepořádku. Na nikom není nic v nepořádku. Všechny životní zkušenosti musíme na ně nahlížet z pohledu, že vše je v pořádku. S přírodou není nic v nepořádku. Příroda je úžasná, rozvíjící se inteligence, pracující ku prospěchu a pro všechny, pro štěstí z nás. Všechny věci v přírodě jsou dobré, není v nich žádné zlo. Není úplná, protože stvoření ještě stále není dokončeno. Ale pokračuje v dávání člověku ještě víc hojnosti, než mu kdy byla dávána v minulosti. Příroda je částečné vyjádření vesmíru a vesmír je nekonečná láska. Příroda je dokonalá, ale není završena. Stejně je tomu s lidskou společností a vládou. Koho zajímá, že existují majetková vlastnictví a spojování kapitálu, stávky, nátlaky na zaměstnance a tak dále. Všechny tyto věci jsou součástí pohybu vpřed. Jsou doprovodným jevem evolučního procesu zdokonalování společnosti. Jakmile bude dovršen, nastane harmonie. Ale bez těchto věcí dovršen být nemůže. JP Morgan je stejně potřebný pro nastávající společenské uspořádání, jako byla neobvyklá zvířata éry ještěrů a plazů potřebná pro život v následujícím období a stejně tak, jako byly tyto živočichové dokonalí sami o sobě, je Morgan dokonalý stejným způsobem. Vězte, že to je vše velmi dobré. Vnímejte vládu a průmysl jako v tu chvíli to nejlepší a rychle se vyvíjející směrem k úplnosti. Poté si uvědomíte, že není čeho se bát, není důvod se znepokojovat a že není nic, z čeho si dělat starosti. Nikdy si na žádné z těchto věcí nestěžujte, jsou perfektní. Pro dané období vývoje, kterého člověk dosáhl, je toto nejlepší možný svět. Mnohým, možná většině, to bude znít jako nějaké bláznoství. Cože budou říkat? Což pak není vykořisťování mužů a žen a práce dětí ve špinavých a nezdravých továrnách špatná věc? Nejsou puteky špatné? Chcete tím říct, že bychom to všechno měli přijmout a nazývat dobrým? Práce dětí a podobné věci nejsou horší než způsob života, zvyky a praktiky jeskynního člověka. Jeho postupy pocházely z primitivního období vývoje člověka a proto toto období bylo to nejlepší. Naše průmyslové postupy jsou primitivní v období rozvoje průmyslu a jsou také ty nejlepší. Dokud nepřestaneme být intelektuálními primitivy v průmyslu a v obchodu a nestaneme se muži a ženami, nic lepšího není možné. K tomu může dojít jen vzestupem celého lidského druhu na vyšší úroveň chápání. K tomu může tu a tam dojít jen díky těm jedincům, kteří jsou připraveni na přechod na vyšší úroveň chápání. Lék na tento neharmonický stav nespočívá ve vůdcích nebo zaměstnavatelích, ale v samotných pracovnících. Jakmile dosáhnou vyšší úrovně a chápání a jakmile si to budou přát uskutečnit, mohou v průmyslu vybudovat harmonii a bratrství. V jejich počtu je síla. Dostávají to, co chtějí, jakmile více zatouží vydat se cestou vyššího, čistího a harmoničnějšího života. Získají více. Pravda, chtějí více, ale chtějí více jen věcí, které slouží ke zvířecí zábavě, proto průmysl zůstává na primitivní, brutální a zvířecí úrovni. Ve chvíli, kdy pracovníci pozvednou k duševní úrovni žití a začnou žádat více věcí pro mysl a duši, průmysl se pozvedne nad úroveň primitivity a brutality. Ale na své současné úrovni je dokonalý a vězte, že je velmi dobrý. To samé platí pro putyky a doupata neřesti. Pokud většina lidí touží po těchto věcech, je správné a nutné, aby je měla. Ve chvíli, kdy si bude většina lidí přát svět bez těchto nesouladů, stvoří si ho. Dokud budou lidé na úrovni zhovadilého myšlení, společenský řád bude částečně neuspořádaný a budou se v něm ukazovat zhovadilé projevy. Lidé tvoří společnost takovou, jaká je, a jak se lidé pozvednou nad úroveň zhovadilého myšlení, společnost se pozvedne nad zhovadilost ve svých projevech. Avšak společnost, která uvažuje zhovadilým způsobem, musí mít putyky a doupata. Jako je taková, je dokonalá a dobrá, stejně jako byl svět oceán. Nic z těchto věcí vám nebrání pracovat na zlepšení. Můžete pracovat na dotvoření nehotové společnosti namísto obnovování té upadající.
můžete pracovat s větší láskou a duší více plnou naděje. Zdali se bude na civilizaci dívat jako na dobrou věc, která se zlepšuje, nebo jako na špatnou věc a zlou věc, která upadá, to učiní ohromný rozdíl ve vaší víře a ve vašem duchu. Jeden úhel pohledu vám poskytne rozvíjející se a rozšiřující se mysl, druhý vám poskytne upadající a zužující se mysl. Jeden úhel pohledu způsobí, že více vyrostete, a druhý vám neodvratně způsobí zakrnění. Jeden vám umožní usilovat o něco věčného a udělat mnoho skvělé práce směrem k dotvoření všeho, co je nehotové a nesouladné. Druhý z vás udělá bezvýznamného reformatorského fušera, pracujícího téměř bez jakékoliv víry a snažícího se zachránit pár ztracených duší před tím, co budete považovat za ztracený a nedokonalý svět. Jak vidíte, úhel pohledu, kterým se díváte na společnost, vám učiní obrovský rozdíl. Se světem je vše v pořádku. Není možné, aby bylo špatné cokoliv jiného než můj osobní postoj a ten já napravím. Na přírodní skutečnosti a na všechny události, okolnosti, stavy společnosti, politiku, vládu a průmysl budu pohlížet s nejvyšším možným nadhledem. Vše je dokonalé, i když ne celé. To je vše práce vesmíru. Věřte, že to je všechno velmi dobré. Konec. Krásný. Takže tohle bylo teda snížky Jistou cestou ke skvělosti. Omlouvám se za nějaký přeřeky, nebo že jsem nevěděl tu výslovnost těch lidí, ale jak jsem to teďka četl poprvé takhle jako nahlas, tak je to pro mě zase něco novýho. Každopádně doufám, že vám to něco dalo. Mě tato kapitola právě v dnešní době dává velký smysl a je to něco, nad čím můžeme se zamyslet. Takže to je tak za mě všechno. Děkujeme těm, co doposlouchali až sem. Bude to mít teda zase hodinku, i když jsme řekli, že to bude mít půl hodiny. Doufám, že budete se mít všichni dobře, budete zdraví a budete šířit pozitivitu a nebudete upadat do těch negativních nemocí a emocí. A mějte se krásně. A budeme určitě rádi za sdílení tohle z toho podcastu, nejenom tohle z toho samozřejmě, ale je potřeba prostě to dostat mezi co nejvíce lidí, aby lidi se snažili být co nejvíc v pohodě a potom bude v pohodě i celá populace. Určitě. A více informací o těchto tématech najdete na naší stránce www.magie-života.cz, kde máme také blog a další věci. Momentálně vlastně jsme ji otevřeli předprodej na kurz Buď fit, takže pokud byste pak chtěli získat tu nejlepší cenu, protože my ho teďka chceme předělat, máme na to skvělýho kameramana, máme na to další nápady, know-how, všechno možné, co nás za tu dobu napadlo, co ten první část toho kurzu běžela. A myslíme si, že teď to posuneme zase na vyšší level. A proto bychom vám rádi řekli, že se můžete i zaregistrovat na nějakou předprodejní akci, kterou pak zveřejníme a můžete získat ten kurz za tu nejlepší cenu. Takže děkujeme moc, mějte se krásně a buďte fit, zdraví, magický. A mějte magický život. Přesně tak. Čau lidi. Čágo.